Městská policie, prosím. Dobrý večer, prosím vás, já jenom volám, že u adresy Mendelova 15 je spousta opilejch, mladých lidí, ale to, což by nevadilo, ale mají auto a popojíždějí tím autem tady u tříděných popelnic. Dobře, já tam pošlu řídku. Jo, děkuji moc, nashle. Kala 35. Mendelova 15, skupina opilců jezdí autem u popelnic. Jo, tohle ta parta, co sedí v tom autě, prosím tě, jsme před náma odjížděli v té ulici, tak nám to bylo podezřelé to vozidlo, takže jsme ho zastavili a provedli dechovou zkoušku s pozitivním výsledkem. A výsledek pozitivní, 1 promile a budeme potřebovat na místo policie České republiky. 30, prosím tě, 0016, na základě dechové zkoušky osoba řidiče omezená na 8. svobodě. Rozumím, dávám na to. Tak ještě prosím, že teď v čase 0.47 byl proveden test na přítomnost drog u toho řidiče vozidla. Pozitivní na kanabis.